uchem a před uchem a za uchem a mezi uší a pod uší a kozuší. Tak jo, děkuji, děkuji. A Maco, přijďte zase příště, no to bude sranda. Co tady děláš? Ahoj Phoebe, potřebuješ s tebou prostě mluvit o něčem. Ne. Ale prosím, ježíš, co ti to udělá? Aspoň 5 minut. Prosím, pomož mi. Co zase ode mě chceš? Prostě potřebuju od tebe něco. No, víš, prostě už mi to došlo. Ne. Já už potřebuju prostě gram nebo dva. Víš, prostě já už bez toho nemůžu být. Já už prostě nemůžu ani usnout. Znáš ten pocit? Neznám. Kecáš. A proč ty nemáš? Ne, nemám. A tak jako máš. Prosím tě, hele, já ti věřím, že ho máš. Prostě já... Já už to potřebuju. Nutně. Prostě počkej, tak já ti teda kousek dám, no. Vážně? No, tak nerada, ale dám. No, tak víš. Jo, tak to bude dobrý. Fakt, a půjdeš se mnou? No. Nebo k tobě mám jít jako domů? To ke mně domů? No, asi ke mně, ne, Ježíši Maria. Já to doma nemám. Ježíš Maria, prosím, co si představuješ? Ježíš, já prostě chci jen kousek. Já jsem řekl kousek, jo. No, kousek. Oh, jo. Jo, jo, tak pojď. Jsi moje holka. Ne. No, tak jo, fajn, půjdem, no. Nejsi zvolená? Trošku. Tak jdem, tak půjdem, no. Já si zbavím kytaru. Ty máš kytaru? Jo, já mám kytaru. Tak jdem.